Nazdar kočičáci, vítejte u Fakt dobrýho dílu Hivize. Dneska bohužel neuvidíte dva nováčky, respektive čtyři, pouze jednoho. Co to bude fakt gigantický. Zdar kočičáci, vítejte u našeho dalšího rozhovoru. V tomto rozhovoru jsme si přichystali Maxe. Čau. Takže, Maxi, do jaký chodíš sekce? Do 3D tisku. Zajímavý. A jak tě to tam baví? Je to dobrý. Dobře. A jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Mekáč. To není jídlo. To je jídlo a pití. Prostě jídlo, jenom. Potom pizza. Dobře. A jaký je nejvíc pití? Asi malinovka. A otázka za zlatého bludišťáka. Jsi závislý na Robloxu? Ne. Takže zlatýho bludišťáka nedostaneš. Děkujeme a čauky mňauky. Nyní vás odkážu na reportáž o práci s 3D tiskárnami v sekci 3D tisku. Snažím se tady kluky naučit celý proces výroby nějakého svého modelu na 3D tiskárně. A my jsme si sice pár modelů vymodelovali úplně svých, ale teď tady už několikátý den pracujeme na úpravě modelu staženého z internetu. Takže stáhli jsme si z internetu model vršku na lahev od limonády. Do toho vršku jsme si vtiskli nápis a ten upravený model zpracováváme pro tisk a za chvilku ho budeme tisknout. Tak před chvíličkou vlastně jsme pracovali na tom, aby ten vtisknutý nápis byl přiměřeně velký tomu víčku, aby to bylo pěkně čitelný. Pak jsme si ještě museli ověřit, protože jsme tam měli trošku nesrovnalosti s měrovými jednotkama, tak se nám to víčko zvětšilo na nějaký obrovský rozměr, tak jsme museli ověřovat, jak přesně to má být velký, aby to fungovalo na té lahvi. A teď už teda máme zpracovaný data pro tisk, exportujeme ty data na paměťovou kartu, kterou dáme do tiskárny a za chvíli tiskárna začne tisknout ten náš upravený model. No, v další fázi se chcem trošku, nebo teda já bych rád naučil kluky modelovat nějaký strojní součástí. Teď jsme se bavili o ozubených kolech, jak se modelují ozubená kola a případně jak se modeluje závit na nějaké válcové ploše. No, akorát to jsou takové složitější věci, které možná jako nebudeme tisknout ozubený kola, ale vyzkoušíme si to, když si vymodelujeme velký a malý kolo, tak v tom softwaru, ve kterým pracujeme, tak je možné udělat sestavu a ty kolečka roztočit a oni by se měli správně otáčet správným směrem a správnou rychlostí. Děkuji taky, čau. Navštívili jsme Hornické muzeum, abychom se dozvěděli, jaké to je pracovat v drsných důlních podmínkách. Docela chill, docela chill. Užíval bych si to víc, kdyby z těch mohl shodit po tohle dodávku. Po tuhle stůl. Přišli jsme včas, kámo. Takže stíháme muzeum, tak se těším do Hornického muzea. Budeš horník, Mirku? Ne, já budu jen divák. Honzo, drž to rovně. Drž to rovně, Honzo, prosím tě. Mirek se nás putoval. Dobrý, jdem. Vítám vás u nás v Hornickém Czech House.
Ať se to možná nezdá, tak stojíte v jednom z nejstarších domů, které tady ve Štěpánově vůbec najdeme. Ukaž nám, jak na to. Jej. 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 Jak jsi, Jirko, užil dnešní muzeum? Bylo to super. Mlátili jsme do kamenů. Kamen? Zde? Tady taky. Co se ti líbilo úplně jako nejvíc, kromě mlácení do kamene? Světýlka. Světýlka byla fajn. Akumulátory a spousta světýlek. Akumulátory. Který typ akumulátoru je tvůj nejoblíbenější? Asi litiový. Jaký? Litium jontový, litium polymerový, litium železitý? Železitý. Železo? Železo. Železo je fajn. Ano. Děkujeme. Za malý okamžik uvidíte fakt hodně drsnou venkovní aktivitu, při které v minulosti bylo zraněno nemálo lidských končetin. A buďte dobří. Musím hrát, když nás jeli. Aha. Teď pozor, pozor, tam! Aha. Hned, pojď! Tak já to vezmu. Pojď! No tak jo, já doufám, že se vám dnešní fakt hodně dobrá chvíze líbila. Já to balím a asi jako vždycky čauky mňauky.